Alexander Olomouc, the winner from Poland, the winner of Elite Tour, Jagoda Data. Za vítěznou polskou dvojici Jagoda Data a Šenet přichází šestice nejúspěšnějších v rámci úvodní soutěže pátečního programu, tedy soutěže zařazené do Elite Tour v rámci CSIV dvě hvězdy Olomouc. We can also see entering the arena for the prize giving ceremony are the best placed riders in this first class today. Úvodní soutěž pátečního programu CSIV dvě hvězdy Olomouc 2021, druhý díl Elite Tour série. V této soutěži zvítězila a polskou hymnu zajistila dvojice Šenet a Jagoda Data. Ladies and gentlemen, this is the winner of today's Elite Tour, another round, and I would like to ask you to rise up for the national anthem of Poland. This is the winner, Jagoda Data and Shenathan, with congratulations. Today, once again, the owner of Equine Sport Center Olomouc, Mrs. Barbara Hubáčková. Vítězná Jagoda Data, na dekorování opět prezidentka meetingu a majitelka Equine Sport Center Olomouc, paní Barbara Hubáčková. Místo druhé pro české barvy, bohužel, náměstkyně havarovala se svým druhým koníkem, takže na dekorování bez koně Adéla Špůrková a Pretender. The second place for the very brave rider from Czech Republic, Adéla Špůrková with Pretender. Místo třetí opět pro polské zástupce, pro polské barvy, Bianca Pieta a Kojot Aglive. Third position in Elite Tour today from Poland, Bianca Pieta with Kojot Aglive. Čtvrtá příčka, to jsou Gabriela Kopřivová a Pepsi SG. The fourth place stays in Czech Republic, Gabriela Kopřivová with Pepsi SG. Místo páté, Karolina Prušová, Lakugu. On the fifth place from Czech Republic, Lakugu together with Karolina Prušová. A také šesté místo pro domácí české barvy, Kateřina Růžičková a Hilton. And now this is the following sixth place from Czech Republic as well, Kateřina Růžičková and Hilton. Ještě jednou gratulujeme vítězné dvojici, vítězné jezdkyni Jagoda Data a uvidíme úvodní čestné kolo v rámci dnešního programu, ze kterého je samozřejmě omluvená Adéla Špůrková. Congratulations once more time and the leader is leading the others to the final lap of honor.
vítězka úvodní soutěže Jagoda Data. Druhé místo Adéla Špulková, třetí příčka Bianca Pieta, místo čtvrté Gabriela Kopřivová, pátá pozice pro Karolínu Průšovou a šesté dekorované místo jsou Kateřina Růžičková. Takže dámy a pánové, máme za sebou úvodní soutěž pátečního programu, tedy třetího dne CSI Olomouc 2021. Čeká nás soutěž další, čeká nás soutěž v rámci Small Tour s výškou překážek 125 cm a bude to opět soutěž na čas. Začátek této soutěže 9 hodin 45 minut. Mějte krásný den, krásné dopoledne v areálu Equinet Sport Center v Olomouci. We're moving on to next point of the third day. And the point starts at 9:45.